tady mám i nachystané, ale ano, abyste věděli, že i tohle v knihovně máme. Tahle beseda, kterou my dneska děláme, je vlastně o rybách, o spisovateli, který píše o vodě, o rybách, o životě kolem rybníků a vod, protože i ta naše jižní Morava je o té vodě. Tak my jsme to takhle všechno spojili dohromady a teď už jemu předám slovo a on nám poví, co by chtěl. Všechno. A pak se budete i ptát na konec, jo? Takže hlavně dobře poslouchej. Tak já moc poděkuju paní Létalové z knihovny za úplně bezchybné, prosím vás, uvedení a uvítání. Já v podstatě už teď nemám co říct, protože všechno bylo řečené, ale každopádně tady projela veškerou mou tvorbu, za což jsem rád, samozřejmě, je perfektně připravená na mě. A takže dobrý den. Dobrý den. Zdravím i vás, jsem velice rád, že jsem k vám dneska do Břeclavi mohl přijet. Já jsem tady u vás poprvé, nemyslím v Břeclavi, ale poprvé v knihovně a vás taky vidím tady poprvé. Takže mi dovolte, abych se vám teda představil i já. Jmenuji se Jan Opatřil, jsem spisovatel a ilustrátor a vy jste třeťáci, že jo? Takže nemusím tady říkat, kdo je to spisovatel a kdo je to ilustrátor, všichni to víme. Je to tak? Výborně. Takže já jsem velice rád, že tenhle ten týden je takový slavnostní pro všechny knihovny, jak už tady bylo řečeno, je týden knihoven, takže jsem velice rád, že tady ten svátek pro knihovny strávím právě v Břeclavi dneska s vámi. Ještě tady potom je to v rámci akce Jižní Morava čte a ještě v rámci Voda vypráví, což je úžasný název. A tématika mých knížek se vody velice úzce dotýká, protože píši o rybách. To už je patrné tady z toho obrázku, že jo? Ryby všichni známe. Ryby jsou moje oblíbená zvířata, proto o nich píšu. Každý máme tady určitě nějaké oblíbené zvíře, že ano? Tak kdo tady má rád třeba psy? Ruku nahoru. Výborně. Kdo tady má rád kočky? Výborně. Kdo tady má rád třeba králíky? Já taky. Já věřím tomu, že máte. Já tam mám taky doma králíka, jednoho malého. Kdo tady má rád papoušky? Výborně. Kdo tady má rád, prosím vás, všechna zvířata? Výborně. Ruce dolů, to jsem rád. Já mám rád až sklípka. Koho? Jo, sklípkaná. No. Vy máte dokonce i pavouky doma, perfektní. Prosím vás. Já mám rád také úplně všechna zvířátka, to mě můžete věřit. Nejenom na jídlo, ale i jako kamarády. Ale nejvíc mám rád právě ty ryby. A já vám řeknu, proč mám rád ryby. Proč píšu právě o rybách. Jeden moudrý muž kdysi dávno řekl, že pokud chce člověk psát knížky, tak by měl psát o tom, co zná. A já si troufám říct, že o žádném jiném zvířeti toho nevím tolik jako o rybách, protože, jak už tady bylo řečené, což na besedě běžně nezmiňuji, ale vystudoval jsem fakultu rybářství a ochrany vod v Českých Budějovicích, což je škola, kterou až dorostete, můžete taky studovat, pokud vás právě baví ty ryby, anebo voda. Takže v této škole jsem se o rybách dozvěděl spoustu informací, které bych se normálně nikdy nedozvěděl. Některé z nich jsem taky použil ve svých knížkách. Takže to je jeden z důvodů, proč píšu o rybách. Další důvod je ten, že jsem sportovní rybář. Kdo je tady rybář schválně? Nebo kdo aspoň chodí na ryby s tátou, s dědou, se strejdou? Výborně. I paní učitelka, výborně. Takže jsem rád, že tady jste rybářsky zaměření, že pro vás ryby nejsou žádnou novinkou. A za další píši o rybách, protože prostě jsou mě sympatické tím, že jsou potichu. Já mám totiž ticho rád. Kdo má rád ticho? A kdo má rád na druhou stranu i dobrodružství? Výborně. A ty ryby to spojují, protože když se čeká na rybu, když člověk sedí u rybníka, tak musí být potichu, že jo? Nesmí moc dupat, aby tu rybu nevyplašil. Ale na druhou stranu, když ta ryba potom zabere, tak je to zase dobrodružství, když už člověk zdolává na ten prut. Za další se mi ty ryby líbí, protože jsou tajemné. Žijí pod hladinou, to už je jedno, jestli je to hladina přehrady, rybníka nebo řeky. A jakou tady máte řeku v Břeclavi? Die. Die, výborně. Do čeho se vlévá ta Die? Do které řeky? Do Vltavy. Ne, to je úplně špatně.
Ani do Dunaje. Ještě jiná. Teče z Hodonína. Do Rakouska. Nebyli jste na soutoku na kole? Do Prahy. No, jak se jmenuje ta řeka z té levé strany? Co tam přitéká? Tedy. Začíná to na M. Morava? No. Do Moravy, ano. A Morava se vlévá potom do čeho? Do Dunaje. A Dunaj teče kam? Do jakého moře? Co myslíte? Teče do nějakého moře? Do Černého? Ne. Ano. Tak, uvědomí. Výborně. Tak to jsme měli takovou zeměpisnou vsuvku. I já jsem se cítil lehce nachytaný, ale je pravda, že jste mě připomněla, že jsem na tom soutoku vlastně před 2 lety byl, takže já vím, že to tam je moc pěkný. Je to u Lanžota. Kdybyste měli chuť se podívat opravdu do takového cípu ze všech stran obklopeného řekou, tady Dyje, tady Morava, tak se běžte podívat tam na soutok prostě u Lanžota, je to tam moc pěkný. Tak. Ryby jsou tajemné. Já vždycky, když procházím okolo nějaké řeky, třeba když byste tady šli okolo té Dyje a dívali byste se na hladinu, tak s vámi to máte podobný. Vždycky koukám na hladinu a říkám si, co asi pod tou hladinou se odehrává. Jaké ryby tam žijí, jak jsou velké, jestli jsou to takovýhle obludy, nebo jestli jsou to malinký prcci. Potom si říkám, co jiného na tom dně asi leží, jestli tam třeba jsou nějaký starý vyhozený boty, nebo pračka. Co všechno. Jednou jsem tam viděl dokonce i nákupní vozík v řece. Ale ten teda nebyl skrytý hladinou, ten byl... No. Ty jsi tam viděla jednou židli. No, lidi tam nahází spoustu věcí. Ale to chci říct jinou věc. Ta hladina, pod ní nevidíme, že jo? Žil jednou jeden spisovatel, který psal také o rybách. Jmenoval se Ota Pavel, kterého vám tímto vřele doporučuji, až trošku povyrostete. A on napsal, že do oblohy vidíme, do lesa tam prohlédneme, ale pod vodu tam nevidíme. Tam dovedeme nahlédnout jenom rybářským prutem. Já bych si ho ještě dovolil doplnit, že tam dovedeme nahlédnout fantazií, protože fantazie je důležitá věc. Pro spisovatele byste řekli, že je důležitá věc mít fantazii. Já bych řekl, že je to úplně ta nejdůležitější věc. Takže ta hladina a ty ryby probouzí fantazii a to na nich mám také rád. Tak poznali jste, prosím vás, jednu rybu, o které já píšu úplně nejčastěji. Je to dokonce má jméno, je to kapřík metlík. Kapr je ryba. Jednou mě teda představovala jedna, myslím, paní knihovnice a říkala, že jsem člověčí tatínek kapříka metlíka. Mně se to strašně zalíbilo, tak já to používám, že jsem člověčí tatínek. A Kapr je teda moje nejulíbenější ryba. Píšu o něm proto, že je to naše nejznámější. Všichni ho známe, že jo? Zeptal bych se, kdo už tady viděl kapra naživo. Výborně. Kdo už si tady pohladil kapra. Výborně. A třetí otázka, ta bude taková pikantní. Kdo už dal kaprovi pusu? Výborně. Ty jsi mu dal do pusy prst? To byl, a odsumlal ti ho, jo? To byl kapra asi šťat. Já když jsem byl malej, tak jsme měli kapra ve vaně před Vánocema. A normálně jsme s tou ségrou vzali vařečky a takhle jsme ho začali těma vařečkama obracet. Kapr byl asi určitě šťastný z toho. Ale jsem rád, že teda se našli odvážní dokonce i paní učitelky, který dali kaprům pusy. Je to úžasný zážitek, já vřele to doporučuji, myslím, že to patří k životu. Až prosím vás, kdo ještě kaprovi pusu nedal, tak mi slibte, že při první vhodné příležitosti, až třeba proti vám půjde nějaký kapr po ulici, tak ho popadnete a dáte mu pusu. Jo. Takže kapra mám velice rád. Já vám ještě řeknu takovou historiku. Mám totiž sestru a ona má ráda taky všechna zvířata a zachraňuje. Nedávno si koupila 2 papoušky, protože má nejradši papoušky. Jednoho modrýho jako obloha, druhýho žlutýho jako rifle. A dala jim jméno. Modrý mu dala jméno Agiš a myslela si, že je to kluk. Žlutý mu dala jméno Lála, myslela si, že je to holka. A když jsem k ní pak přijel po půl roce na návštěvu, ona tady bydlí v Brně kousek, tak zjistila, že to je úplně naopak. Že Lála je kluk a Agiš je holka. Jednou
ona má ty ptáky opravdu jako ráda. Jednou šla po Brně a zjistila, že je uvízlý holub za takovou síťkou na nádraží. Tak normálně zavolala policii a řekla, ať ho vysvobodí. Tak vysvobodili holuba a jednou dokonce zachránila králíka. Králík běžel po parku, pronásledoval ho pes. Králík pak skočil do řeky a ona, Venda, skočila za tím králíkem, protože se topil, za tím zajícem, byl asi zajíc. A normálně ho z té řeky vytáhla, psa odehnala a králík to potom rozdýchal a odopsal. Takže o té mojí sestře ještě dneska bude řeč, tak já jsem vám musel říct, že má taky velice ráda všechny zvířátka. Tak, prosím vás, já vám teďka řeknu, jak jsem se dostal vůbec k tomu, že mám rád ryby. K rybám vás totiž musí někdo přivést. Stejně jako ke každé jiné nějaké vášni. A u mě to byl děda. Já jsem měl dědu rybáře a s ním jsem byl na rybách, asi ve vašem věku. Tenkrát mě to tam nudilo, protože, jak už jsem tady řekl, na rybách musí být ticho, že jo? A moc ty ryby tenkrát nebrali, tak jsem se tam nudil. A najednou dědovi zabrala ryba. Děda mě podal ten prut a řekl mi naprosto nečekanou věc. Řekl mi, Honzíku, vytáhni tu rybu. Já jsem ten prut od něj převzal a v tom se to stalo. Ta ryba totiž zatáhla, ten prut se ohnul, mně se roztlouklo srdce, rozproudil se mě ten adrenalin po těle a říkal jsem si, ha, já tam mám rybu. A teď jsem si říkal, nemůžu pustit prut, protože kdybych ten prut pustil, tak ta ryba ho odnese do prostřed rybníka. Musím začít namotávat vlasec, protože kdybych nenamotával vlasec, tak ta ryba ho odnese, vymotá a taky uteče. Takže to bylo zase to dobrodružství. Ale jakoby uvnitř mě někdo škrtl sirkou, už jste zkusili škrtnout sirkou? Jo. Že se objeví někdo dokonce zkusil škrtnout i petardou. Já jsem ve vašem věku házel petardy třeba. Každopádně, když škrtnete tou sirkou, tak se rozhoří plamínek. A v ten okamžik, co ryba zatáhla tenkrát s dědou u rybníka, tak to bylo, jako kdyby se ve mně rozhořel plamínek lásky k rybám, který hoří až do dneška. Byla to otázka jedné vteřiny. Možná mi dáte za pravdu, když máte nějakou vášeň, co vás baví, tak to poznáte okamžitě, že jo? Jo. Když si poprvé kopnete do balónu, tak víte, že vás fotbal bude bavit. Když poprvé namalujete nějaký obrázek, tak poznáte, že vás to bude bavit. Já jsem tyhle ty momenty měl několikrát v životě. Když jsem napsal první větu v 7. třídě, tak jsem říkal si už tenkrát, že mě to psaní strašně bude bavit. A druhý ten moment byl, když mě zabrala ta ryba tenkrát s dědou u rybníka. Nemarně se říká láska na první pohled taky, že jo? Znáte to určení? Když třeba vidíte nějakou holku nebo nějakého kluka, vy ještě asi ne, již možná taky. A to je takový vtip, že ten kluk říká té holce, prosím tě, věříš v lásku na první pohled? A nebo se kolem tebe mám projít ještě jednou? Takže to byla láska na první pohled. Nakonec jsme toho kapra vytáhli tenkrát s dědou, byl asi takhle velký. Spíš takhle malý. Pamatuju si, že jsem z něj byl úplně u vytržení. Dal jsem mu tam u břehu takové ohrádky z kamenů, co jsem mu tam takhle udělal, takový bazén. Celé dopoledne jsem si tam toho kapra chodil hladit, nějakou tu pusu taky dostal a pak jsme ho slavnostně pustili. Nedávno jsem, prosím vás, natáčel videa na YouTube, no můžete se na to podívat, vy jste asi s YouTubem už zběhlí, je to tak? Takže kdybyste si tam zadali kapřík metlík, tak tam právě namlouvám jednu ze svých knížek na zajímavých místech na Vysočině, která mám rád. A natočil jsem tam 34 kapitol a poslední kapitolu jsem natočil právě u toho rybníka, kde jsem tenkrát s dědou chytil kapra. Tak jsem se vrátil asi po 25 letech já už jsem spisovatel, který má nějaký věk, to víte. Jednou mě právě představila na besedě jedna, taky myslím paní učitelka nebo knihovnice, a celé to představení se neslo v duchu, že vlastně všichni spisovatelé už jsou dávno po smrti. Nebo mají teda bílý fousy, bílý vlasy a chodí o hůlce, a že posluchači na té besedě mají veliký štěstí, že přijel nějaký dosud živý spisovatel, že už jich moc není. Já jsem ten úvod takhle poslechl, pak jsem řekl,
Už dlouho jsem se necítil tak naživu jako právě teď. Ale je to už 25 let, co chytám ryby a co je mám rád. Tak jsem se vrátil na to místo tenkrát. Natočil jsem to video, tu poslední kapitolu a bylo to magický. Bylo to magický, protože jsem si tam u toho břehu všiml přesně toho místa, kde jsem tenkrát toho prvního kapříka měl v tom bazénu, v té ohrádce. A zjistil jsem jednu věc, že to bylo krásný, ale že už to bylo jiný. Děda už tady bohužel není a ten rybník už taky vypadá malilinko jinak, to místo už taky vypadá malilinko jinak. A zjistil jsem, že se nedá dvakrát vstoupit do stejné řeky. Znáte to přísloví? Jo. To možná poznáte až časem potom. Ale každopádně to bylo hezký. Tak prosím vás, já mám tady obrázek z malilinkatý, ale vy ho uvidíte, protože nesedíte daleko. Z doby dávno minulé, tady ten pán za mnou, tak to je můj děda. Dokonce jednu knížku se mu i věnoval. Držíme tady jednoho z prvních kaprů, který jsem s ním chytil. A tady ten malinký klučina, co tady dřepí na bobku v té šiltovce. Tak, já jsem tady. Tak tenhle ten klučina, to je prosím vás moje sestra. Holka, no. Jednou mě na besedě někdo, nějaký děťátko řeklo, co to je tam za toho kluka v té šiltovce. Jsem se na něj tak podíval, teda na moji sestru, a říkal jsem si, že možná jako lehce připomíná kluka. Ale já vám svoji sestru ukážu za chvilku na jiném obrázku a tam už bude na fotce, no, a tam už bude potom připomínat holku. Tak, prosím vás, já už jsem, jak bylo řečeno, napsal spoustu knížek. Sám teď mě paní Letalová zarazila, že ten počet, že už ani jsem si nevybavil přesný počet, tak proto mám tady ten tahák. Tak spočítáte to kolik? Osm knížek, přesně tak. Pět z nich je takováhle série, taková obsáhlá, kde ten příběh na sebe navazuje. A protože jsem, prosím vás, na besedy jezdím už asi 10 let, nebo přes 10 let, a zjistil jsem, že děti mají rádi velké obrázky a málo textu. Je to tak, že si snad dokonce vybíráte knížku podle toho, jak je tlustá. Správně. Já vám to právě chválím, protože je to úžasná věc, jo? Protože když se máte do nějaké knížky jako zamilovat a aby byla vaše oblíbená, tak musí být přitažlivá. Takže tady ta série je super, já z ní mám velikou radost, ale je tam trošku víc písmenek, má to kolem 150 stránek jedna knížka. Tak jsem si udělal radost a vytvořil jsem tři knížky v posledních třech letech, které jsou takovéhle trošku větší a jsou barevnější. Takže já vždycky říkám, když se někdo potřebuje seznámit s příběhem o kapříku Metlíkovi, tak by si měla prvně přečíst tuhle knížku, protože ta je takhle barevná. Na každé stránce jsou velký obrázky, nebo jeden velký obrázek, a ten příběh máte přečtený za několik večerů. Někdo to možná stihne i za večer. Takže tady tu knížku vám dneska přečtu prvních pár kapitolek, ona zase tak krátká není. Ale je rozhodně přitažlivější. Chtěl jsem, aby ta knížka byla přitažlivá, aby byla lehce stravitelná. Víte, co je lehce stravitelný? Třeba jídlo? To je třeba zeleninový salát. Ten je lehce stravitelný. Ale moc nám jako nechutná, že jo? Nebo aspoň mě nechutná moc zeleninový salát. Mně chutná totiž mastnej, šťavnatej hamburger. Ale ten zase není lehce stravitelný a není moc zdravý. To znamená, že já jsem tady v té knížce se snažil spojit ten zeleninový salát s tím hamburgerem, aby to bylo lehce stravitelné a aby vám to ještě ke všemu chutnalo. Ano? Když máte hamburger zeleninový, tak asi můžete ho sníst, ale zeleninový hamburger, ten mě asi moc nechutnal. Musí v tom být maso, že jo? No. A sýr, přesně. Jo, to seš jako moje babička. Mojí babičce taky nechutná zelenina, rajčata a cibule. Nechutná ji ani petržel a vždycky říká, nedávejte mě to na talíř, nejsem žádná koza. Tak. Takže prosím vás, to jsou moje knížky. Já se tady zastavím u jedné věci, kterou tady paní Létalová taky zmínila.
protože mám radost z toho, že nejznámější český rybář, který tady má taky jednu knížku a který se jmenuje Jakub Wagner, tak má s těmi mými knížkami dvě věci spojené. Za prvé mě ty knížky pokřtil, už tři mi pokřtil, toho nejposlednějšího Pstrouška Vykouška, tak křest proběhl letos na jezeře Katlov u něj, u Kutné hory, tak tam mám velikou radost, že to proběhlo. Zeptám se vás. Ano, to je on. A takovou třeba velkou rybu chytil. Tady drží arapaimu, to je z Amazonie, a když byl první křest, tak se mu nechal upéct dort ve tvaru právě té arapaimy. No. Ne, to je ryba. Ale já jsem mu tenkrát nechal upéct dort. A protože, prosím vás, ten křest je zajímavá věc, když se narodí nová knížka, tak se musí pokřtít. Kdo by mě řekl, co se při tom křtu dělá? Ano, přijde tam ten kmotr, to byl ten Jakub, a tu knížku něčím polije. Kafe to není. Poradím vám, že je to něco alkoholického. Pivo. Víno. Jsme na Jižní Moravě, ano. Kofola. Víno. Koho? Gin s tonikem? Božkov. Borovička. Birel. Vodka. Slivovica. To tady ještě nezazněla. Fanta. Starý Brno. Tomu se říká Starobrno. Prosím vás, necháme toho. Vidím, že vaše vědomosti ohledně alkoholických nápojů jsou velice hluboké. Tady v Břeclavi ve třetí třídě. Ale pravdu měli, myslím, tam vzadu říkali to šampaňský. Takže se vezme flaška šampaňského, pořádně se naštěrchá, pak se udělá pop. Vybuchne to jak burčák natlakovaný a pak se to polije. Tak, mám tady fotku, prosím vás, až budete někdy na nějakém křtu, tak tam přesně tohle to uvidíte. Takhle to proběhlo při úplně prvním křtu. Jo. Knížka se polije jenom lehce, symbolicky, než jsme to v tom vykoupali, v tom šampáňu. Protože něco pak musí zbyt ještě na přípy. Na přípitek. Ano? A že to nepromokne. Ne, to se právě polije jen tak jako lehce. A ta knížka má hladký obál, takže to potom steče, pak se to utře hadrou. A i kdyby to bylo malilinko od šampaňského, tak ta knížka má potom o to větší cenu. Protože je jenom jedna. Jenom jedna byla politá. A smrdí. Trošinku, ale příjemně. Můžete si třeba i olíznout tu knížku, no, když tam bude nějaká ještě kapička. Tak, prosím vás, jak už tady bylo řečeno, tak Jakub namluvil i audioknihu Kapříka Metlíka první díl, takže to je knížka, kterou si můžete, nemusíte ji číst očima, ale můžete ji číst ušima, můžete si ji poslouchat. Třeba v autě nebo před spaním. Jo, to já vím, děkuju, jo, tak. Tak, prosím vás, takže to proběhlo, z toho mám velkou radost a v současné chvíli, tady nedaleko v Brně, zrovna včera dokončil audioknihu druhého dílu jeden velice dobrý brněnský herec, který se jmenuje Vilém Čapek. A tady ten herec, který dokonce hraje v dětském divadle, tak mě namluvil druhý díl. Takže já jsem zjistil, že audioknihy jsou populární, že jsou čím dál populárnější. Tak jsem si řekl, že těm čtenářům to usnadním a Metlíka budu namlouvat. Jo, velice se mě to líbí, já už jsem to slyšel, ještě to není v prodeji, ale namluvil to Vilém Čapek velice, velice dobře a krásně. Takže toť takový úvod. Vidíte, to je právě on, to je fotka, kterou mi poslal. Tak. Do mikrofonu, ano? Teď aktuálně. Já už teď doufám, že dostanu a pak budu na Audiotéku a na Audiolibrix, aby si to potom čtenáři mohli stáhnout. Ale kdybyste nechtěla čekat, tak můžete si poslechnout Jakuba Wagnera ten první díl. To je tady třeba k napůjčení v knihovně. Nebo je to na internetu. A existuje nějaká ryba, která se jmenuje Metlík? No, ta moje. Metlík se jmenuje můj kapr. Já jsem totiž nedávno říkal na besedě,
tady o svojí sestře jednu ještě věc. Jinak tady ta moje sestra, abyste viděli, jaká hezká slečna z ní vyrostla. Líbí se vám? Mně se líbí moc. To je fotka, která už je taky asi 15 let stará, prosím vás. Já jsem zjistil, že jsem na besedách dával aktuální fotky, jak na ty besedy z ní už dlouhou dobu, že pomalu mohl být ještě černobílý, za chvíli můžou být. To jsem já, no. Vypadám jak bratranec tvůj? Harry Potter? Ale tohle to je není kouzelnická hůlka, to je rybářský prut, jo, co drží. To je taky kouzelný prut, no. Tak děkuju, no, to jsem rád. Jo, já jsem úplně jiný totiž. Měl jsem tady brýle, měl jsem tam vlasy, měl jsem tam, byl jsem asi trošku hubenější než teď. Tak prosím vás, moje sestra, jednou jsem na besedě říkal, nebo takhle, říkal jsem, že vymyslela jméno pro kapříka Metlíka. Já ho totiž mám velice rád, protože ona stojí za nápadem o kapříkovi Metlíkovi a za tím jménem. Mně by to jméno v životě nenapadlo. Mně by třeba napadl kapřík Preclík. Nebo kapřík Knedlík, ale Metlík v životě ne. Jednou jsem na besedě, to je taková vtipná historka, říkal, že moje sestra vymyslela jméno pro kapříka Metlíka. A přihlásila se taková malinká holčička a říká, a jaký? A já říkám, no Metlík. Takže to je ona. Ona taky vymyslela ten příběh ze začátku a namalovala titulní ilustraci jedné obálky, kterou tady teď... Jo, vidím, ta audiokniha. Tak mi podejte audioknihu. Tadyhle ten modrý kapřík, tak to je obrázek mojí sestry. Tak, prosím vás, já se mrknu na další obrázek. Mám tam hlavní hrdiny, mám tam tři hlavní hrdiny. Šupinku, Metlíka a Břeťu. Protože nejvíc významný je Metlík, přesně tak. Protože ty knížky jsou pohádkové a v pohádkách jsou ty pohádkové postavy ve trojici, že jo, většinou. Znáte nějakou pohádkovou postavu, která je ve trojici, jako tři že tam jsou? No, je třeba ten nový díl Františka. Jo, tam jsou asi tři, jo. To, no, přiznám se, že to neznám. No, taky, počkej, taky vyjmenuj. No, tak tady slečna. A tam jsou jak, no to nevím. Ale jo, jsou tam. Výborně. A tam jsou tři, tak je vyjmenuj. Komisař Vrťapka, potom je tam kdo? Tamíka. Jak se jmenuje ta kočka? Mica. Tam ještě další pes. A ještě jeden pes, ano, Čenda. Ta kočka se jmenuje? Mica. Ty to víš? Ano, Micinka. Ty to víš, jak se jmenuje ta kočka? Micinka. Nikdo? Ale paní knihovnice to ví. Na H je to. No, Her? Hermína. Hermína, jsou tři. Ale já znám jednu pohádku. Pozor, tam jsou tři postavy. Jeden je... Jo. Široký. Dlouhý, široký, přesně tak. Výborně, klasický postavy. A jak je to s těma rybama? Metlík, Šupinka. Vidíte Šupinku? A Břeťa. Šupinka je kluk, takže ne, že je tlustá, a to vůbec, tomu vůbec neříkejte. Krásný kapr s bříškem, to mají kapři bříška, to je naopak u nich hezký. A Šupinka má jednu žlutou šupinu tady a druhou žlutou šupinu na druhé straně, dohromady dvě. A já vám přečtu začátek knížky. Oh,
Tak, tohle je první obrázek k první kapitole. Tady ten kluk drží, ne, to nejsem já, drží kapra. Ale není to metlík, ani šupinka, ani břeť, a je to plyšák. Protože já mám doma plyšovýho kapra jako polštář. Zjistil jsem, že děti, co nemají doma plyšovýho kapra, tak si myslí, že je to nějaký živej, tak není. Obrázek je i v knížce. A já bych vám s dovolením přečetl pár úvodních kapitolek. Po čtení proběhne diskuze, tak si můžete připravit nějakou otázku. Ještě než proběhne čtení, prosím vás, zeptám se, co tady musí být při čtení. Ticho. Výborně. Když máme dneska rybí tématiku, tak si uděláme speciální takzvané rybí ticho. Ryby pod vodou totiž většinou dělají akorát tohleto. Kdo mě řekne, co jsou tyhle ty dvě věci? Žábry. To jsou ty žábry. Výborně. Tak si zkusíme tady ve spolupráci s vámi vytvořit hejno malých kapříků, udělat si žábry. Tak zkusíme dýchat jako kapříci. Můžete na foťák dělat tamhle kapříka. Výborně. Tak chválím malé i velké kapříky. Pohodlně se usadíme. Tak první kapitola se jmenuje V postýlce. Nejprve se seznamte s metlíkem. Vysoukejte ruku z podpeřiny, natáhněte ji před sebe a řekněte. Ahoj, já jsem ten chlapeček nebo holčička, co tu právě leží v postýlce a chystá se ke spaní. A ty jsi kdo? Já jsem kapřík metlík. Ozve se tichý hlas, načež vás v dlani zastudí drobná mokrá věc. Podíváte se pozorně a zjistíte, že nedržíte posmrkaný kapesník, ale ploutev. Vzpamatujete se z překvapení a nesměle špitnete. Budeš mým kamarádem, metlíku? Budu, odpoví ti kapřík metlík. Mám pro tebe skvělé dobrodružství. Dobrodružství, které ti budu vyprávět před spaním. Souhlasíš? Nedočkavě se v postýlce zavrtíte a přikývnete. Dobře, tak pokud jsi tedy připraven, můj milý malý kamaráde, tak se mě pevně drž a nepouštěj mou ploutev. Nepouštěj ji, protože tě chci vzít do světa, kam se sám nikdy nemůžeš podívat. Do světa, který můžeš navštívit jen se mnou. Protože já žiji pod vodou, víš, a mé dobrodružství začíná v malém rybníčku. V rybníčku, ve kterém jsem žil šťastně se svými rodiči, tatínkem Jindřichem a maminkou Evelínkou. Jindřich s Evelínkou nebyli jen mými rodiči, ale od doby, co jsem se vykulil z jikry, byli i mými rádci a ochránci. A já je za to miloval. Miloval jsem je nejvíc na celém světě. Poklidný život v našem rybníčku byl ale jednoho podzimního dne narušen. To ráno po polní cestě přikudrcalo velké nákladní auto. Z auta vyskákali rybáři a hodili k nám do rybníčka síť. Mezi kapříky nastal zmatek. Všichni jsme sebou začali vyděšeně mrskat, křičeli jsme o pomoc a snažili se zachránit. Já hledal své rodiče. Volal jsem, tatínku, maminko. Ale tatínek s maminkou jakoby se vypařili. Nebyli mezi kapříky, nebyli v síti a nenašel jsem je ani v přepravní nádrži, kam nás rybáři vysypali. Motor nákladního auta se hlasitě rozkašlal a auto odkodrcalo pryč. Cesta byla dlouhá. V nádrži jsme se my kapříci mačkali jako sardinky v plechovce a přemýšleli, co s námi bude. Já navíc stále hledal své rodiče.
Vybavoval si v duchu jejich tváře a modlil se, aby byli se mnou. Jenže oni se mi ztratili. Konečně nás dovezli až do cíle. Auto přestalo rachotit a rybáři se chopili podběráku. Začali nás opět nabírat, dávat do kádí, avšak pro tentokrát vypouštět do vody. Voda chutnala jinak než v rybníčku a já přemýšlel, kde jen to asi jsem. Všude kolem mě opět vládl zmatek. Voda cákala a ploutve vířily, jak ostatní kapříci už chtěli na svobodu. Prodíral jsem se tou hustou rybí polévkou a rozhlížel se vlevo vpravo. Hlasitě jsem volal: tati, mami, tati, mami. Ale na mé volání nikdo neodpovídal. Rozplakal jsem se a plakal jsem bez ustání celou věčnost. Nakonec jsem si ploutví otřel oči a rozhodl se, že se své rodiče vypravím hledat. Ano. Líbilo se vám, jak pan opatřil četl? Jo. Jo. A já se zeptám, jestli byste dovolil, jestli je tady nějaký šikovný čtenář a on by kousek pokračoval a dozvíme se, s kým se kapřík setkal, paní učitelko. Já nechám paní učitelku vybrat. Tak pojď. Jo, jo, tak. Jo, kousíček a můžete pokračovat. Tak hele, tadyhle, tak tady nahoře, jo? Jo, můžeš jít i dopředu, tady to je fakt. Hezky se otoč, aby paní učitelka viděla a děti dobře slyšely. Já se tady posadím. Plaval jsem smutně neznámou krajinou a připadal si osamělý jako rybička v akváriu. Náhle jsem vrazu do jakéhosi kapříka. První a druhá. Spustil ten kapřík vyděšeně. Počkej, ti tady připomínám. Ahoj, já se jmenuji Metrík, řekl jsem. A jak ty? První a druhá, první a druhá. Ty se jmenuješ první a druhá? Ale ne, jmenuji se Šupinka, řekl ten kapřík a stále se třásl. Prosím tě, co to pořád počítáš? Své dvě šupiny. Vždy, když se cítím v nebezpečí, tak se tím uklidňuji. Aha, Šupinko, já hledám své rodiče, kapra Jindřicha a kapřenku Evelínku. Neviděl jsi je někde? Ne, první a druhá, první a druhá. A nevíš aspoň, kde to jsem? V nějakém velkém rybníku? Jsi v přehradě? Ozval se za mnou náhle neznámý hlas. Otočil jsem se a spatřil hejno drobných stříbrných ryb. Vidíte, jak krásně ona četla. Já vám ukážu ještě tuhle knížku, tady přesně ten text, který četla. Vidíte, že jsou tam nádherné velké obrázky ryb, že ta písmenka jsou větší, tak pro vás, pro třeťáky akorát, že ten příběh pokračuje vlastně i dál. Všude je to pomalované krásnými obrázky a už vidíme Šupinku a kapříka Metlíka. Výborně. Tak já vidíte, moc... jak tady čtenáři čtou. Úžasný, já jsem úžasný. Chtěla, aby já jsem v šoku. Slyšel i ten text, jak děti čtou. Já jsem v šoku. Tak moc krásný. Jo, jo, jo. Děkuju za krásný přednes. Povedlo se ti to. Tak jo, tak kapříci se potkali, Metlík se potkal se Šupinkou a nebo dáme ještě někoho? Můžeme ještě vybrat jednoho. Tak pojď. Tak pojď, hele, tady máš kapitolku. Kdo jste zarazil jsem se? Jsme bělice, řekla ta největší z rybek. Já se jmenuju Dita. A toto jsou mé kamarádky. A ehem, Dito, co je ta přehrada? Přehrada to je takový obrovský rybník. Na jejím začátku stojí betonová hráz, která zadržuje vodu. Přehrada je obrovská, velmi hluboká a nachází se v ní spousta nebezpečných tvorů. Šupinka, jakmile uslyšela slovo nebezpečných, si opět začala vyděšeně počítat své šupiny.
První a druhá. Jací jsou ty nebezpečné tvorové? Otázal jsem se Dity. Tak za prvé radci a červené jámy. Z černé jámy. Mají 8 nohou a 2 velké nabroušené klepeta. A pak jsou tu i dravé ryby, pokračovala Dita. Třeba štíky. Kdo je štíka? Dobrá otázka, mládenče, pochválila mě Dita. Štíka je celá zelená a po těle má spoustu žlutých skvrn. V tlamě má ostré zuby, které používá k lovu. Jí jen ve dne. V noci je neškodná. Jak se vůbec jmenuješ, kapříku? Jmenuji se Metlík, špitl jsem a hledám své rodiče. Bělice, prosím, neviděli jste je někde? Jmenují se Jindřich a Evelín. Nelka, je nám líto Metlíku, ale neviděli. Vy jste slyšeli ten příběh a já jsem tam zaslechla o té štíce něco. Kdy ta štíka jí a kdy nejí? To mě tam zaujalo. Takže my se z té knížky dozvíme nejenom příběh smyšlený, ale dozvíme se i takovou věc, která vlastně je ta skutečná, třeba z encyklopedie, je to tak? Přesně tak. Dobře poslouchali. No úžasný. Děkuju za další skvělý přednes. Jo, můžu? Já totiž mám ještě naplánovaný 2 kapitolky, právě tam ta štíka se s ní potkají, tak jestli to můžu dočíst. Jo, dobře. To už bude jenom chvilka, ale já vás nechci uchodit o to setkání se štíkou. Tak, sklopil jsem oči a pokračoval v hledání. Kapřík Šupinka si konečně přestal počítat své šupiny a připojil se ke mně. Co je to támhle? Ukázal jsem z nadání na podivný černý stín ležící na dně. Není to štika. Cože? Štika? První a druhá. Rozdrnčel se i hned Šupinka jako budík. Váhavě jsem k té neznámé věci připlul blíž a zjistil, že to není štika, ale velká černá pneumatika. Spolu s Šupinkou jsme se k ní opatrně přiblížili a zjistili, že je prázdná. Den se pomalu chýlil ke konci a my se tak rozhodli, že uvnitř pneumatiky přenocujeme. Šupinka na jehož bocích svítily 2 krásné zlaté šupiny, usnul, jako by ho do vody hodili, jen já uselzenýma očima ještě dlouho koukal do tmy. Ach, maminko a tatínku, zdali pak vás ještě někdy uvidím. Na nebi už plul měsíc, když mě únava také zdolala a já se propadl do spánku. Zdálo se mi o mých rodičích, že jsem je našel a jsme opět spolu. V tom jsem se ale probudil. Před pneumatikou něco zaharašilo. Spolu s Šupinkou jsme opatrně vykoukli ven a v ten okamžik se nám srdíčka zastavila v hrudích. Spatřili jsme totiž štiku. Vypadala přesně tak, jak ji popisovala Bělice Dita. Byla celá zelená se žlutými skvrnami a dlouhými špičatými zuby. Hezký den, paní štiko, vykoktal jsem ze sebe. Ale kapříčci, odpověděla štika hlubokým hlasem. Co pak je snad den? Tak tady hezkou noc, opravil jsem se a ohlédl se na Šupinku, který vedle mě přiškrceně opakoval. První a druhá. Jak se jmenujete? Já jsem štíka Adéla. A vy? Já jsem Metlík, řekl jsem a potřásl si s Adélinou velkou prsní ploutví. A já jsem Šupinka, kníkl Šupinka a dal se opět do počítání. Jak to, že se mě nebojíte, divila se Adéla. Bělice nám řekli, že prý v noci nic nejíte. Štíka se rozesmála, až se jí zablískly zuby. Ha, ha, nesmíte těm malým stříbrným jednohubkám všechno věřit. Jsem masožravec a samozřejmě mohu jíst i v noci.
ale nebojte se, teď jsem najezená dosyta. Štika si spokojeně pohladila své kulaté bříško. Inu, ráda jsem vás poznala, Metlíku a Šupinko, ale teď už musím plout. Neviděla si, Adélo, mé rodiče? Vyhrkl jsem. Tvé rodiče? A ano, ztratili se mi. Tatínek se jmenoval Jindřich a maminka Evelínka. Svých večeří se na jména neptám. Ucedila Štika a zmizela v temné noční vodě. Jak se ta Štika jmenovala? Měla jméno? Jo. Adéla. Já vám prozradím, ale možná jste si tam toho všimli, že pan Opatřil tam napsal ještě jednu knížku, taky o Štice, a ona měla jiné jméno. Jak je to s tímto jménem a s touto Štikou? No, výborně. Děkuju. Děkuju za připomenutí. Tady ta Štika Adéla, prosím vás, ta je v Metlíkovi a je to tam jako taková nebezpečná ryba, protože je masožravá, že jo. A já jsem potom si říkal, že chci napsat i jinou knížku, že o tom Metlíkovi už píšu dlouhou dobu, takže zkusím napsat i o jedné Štice. Napadla mě Štika, protože Štika je druhá nejčastější ryba, kterou všichni rybáři znají. Je to dravá ryba a bylo velice těžké z ní udělat jako kamaráda. Protože štiky žerou další ryby, že jo? Co žerou všechno štiky? Maso. Maso, rybí maso, hovězí, kuřecí, vepřový taky? To ne? Ano? Lidi ne. To by musela být nějaká hodně velká štika. Ale prosím vás, jednou jsem chytil štiku. A když jsem jí kuchal, protože jsem se rozhodl si ji sníst k obědu, tak jsem s mamkou jsem si ji rozhodl sníst k obědu, tak jsem zjistil, že v tom břichu je malá myš. Takže jsem úplně byl nadšený a říkal jsem si, super, máme předkrm k té štice. Maminka moje, když to viděla, tak tu štiku odmítla sníst. A já jsem jí řekl, že to je naprosto běžná věc, že když plave myš po hladině nějaká vodní, tak ta štika na ní klidně může zaútočit. Takže štika může sníst i nějakou myš. Dokonce může sníst i žáby, ale lidi určitě ne, to se nebojte. Takže bylo velice těžké ze štiky vytvořit kamaráda. Nakonec se mi to podařilo, napsal jsem knížku o štice Majdalence, Štika Majdalenka a duhový míč. A v té knížce je popsané, že ta štika vlastně nemusí jíst ryby. A přesto může si získat kamarády. Protože celá ta knížka je o hledání kamarádů. O čem byla ta knížka o kapříku Metlíkovi tady? Co tam Metlík hledal? Svoje? Rodiče. Štika Majdalenka hledá kamarády. Takže jestli najde Majdalenka kamarády a jestli Metlík tady na konci najde ty svoje rodiče, který se jmenovali Jindřich a Eve, tak to se dozvíte na konci tady těch knížek. Takže máte... Tady je to o kapříkovi, ta druhá byla o štice. A ještě je jedna knížka o jednom druhu ryb, a to je ta nejnovější, a to bude... Pstrouk. Co je to pstroužek? Jak to řeknete? Pstruh. Vývoj. Malý pstruh se jmenuje pstroužek, výborně. A říkal jsem si, že ještě napíšu jednu knížku o rybě, která je velice častá u nás, protože u nás je spousta potoků. A máme tady spoustu pstruhových potoků, kde žijou pstruzy. Pstruh je ryba takzvaná, nebo takhle, lovit pstruhy, to je královská disciplína, protože se loví na mušku. Pstruzy žerou mouchy, které plavou po hladině. A tady ten pstroužek Vykoušek utíká z kamenice. Jinak víte, proč se jmenuje Vykoušek? Protože já tady mám v Metlíkovi jednu kapřenku, já totiž kapřím slečnám říkám kapřenky, a ona se jmenuje Jitunka. Pojmenoval jsem ji podle své přítelkyně a ona má syna Vykouška. A Vykoušek si listoval kapříkem Metlíkem a říkal, ta Jitunka to je podle mamky, že jo? A já říkám, jo, to je podle maminky. Jsem pojmenoval postavu a on říká, a kde jsem já? Já říkám, ty bys tam taky chtěl mít postavu po sobě pojmenovanou, ano, že jo? Tak jsem toho pstrouška původně pojmenovaného jako pstroužek Robin přejmenoval na pstroužek Vykoušek, protože se jmenuje ten klučina
Viktor, Vykoušek mu říkáme, takže proto se Stroužek jmenuje Vykoušek. On je bubeník, takže jsem do toho příběhu zakomponoval i bubny. Tady v té podobě mají podobu lastur, škeble, nebo perlorodky říční. Dal jsem mu do ploutví paličky, takže v tom příběhu i bubnuje. A doufám, že má radost, ten skutečný Vykoušek. A tady ta řeka Kamenice, ze které utíká, tak ta u nás teče. Teče daleko, neteče tady okolo Břeclavy, teče úplně na druhém konci republiky. V Národním parku České Švýcarsko, který možná jste pochytili, že nedávno tam hořelo, že jo? Takže celý park, nebo celý asi ne, ale hodně stromů tam bylo, lehlo popelem. No ale tady ta řeka Kamenice, která tam teče, tak hostí lososy. Losos je ryba. Chcete vidět lososa? Jo, já ho jím. Jo, někdo líte. A jak je velký? Losos může klidně metr délky. A tady? Taky. A právě, že jediná řeka, do které se lososi vrací u nás, tak je Kamenice. Protože tam jsou kameny. No. A lososi se dřív vraceli do spousty jiných řek, ale lidi jsou takový tvorové, kteří vždycky, když něco funguje v přírodě, tak to zničí. Takže losos, já jsem taky člověk, no, ale já se snažím ty věci moc neničit. Ale lidi postavili přehrady a zdymadla na řekách a tím pádem ty lososy se nemohly vrátit z moře až do řek. Jo. A potom se postavily takzvané rybí přechody. Tadyhle je jeden rybí přechod. Tady jsou ty komůrky dřevěné a ryba vystoupá tady z jedné komůrky na druhé až nad ten jez. Takže postavili rybí přechody právě pro ty lososy a jedna řeka, do které se už dneska vrací, je ta Kamenice. Takže to ti lidé, vždycky, když něco funguje, tak to většinou zničí a potom přemýšlejí, jak to napravit. Takže ale lososy jsou toho živým důkazem. Tady v Břeclavi na řece Dyji je přechod pro ryby. No, je to možný. Víte kde? Ne. Máme dva. Já vím, co je tady na splavu, tady na u Dyje, pán Opatřil jel přes ten most, takže na pravé straně u, jak jsou kurty, nebo jakým to mám vysvětlit, paní Žálko? Naproti Vesláku. Naproti Vesláku, ale vidíme to z mostu u domu dětí. Tam je přechod pro, tam je přechod pro ryby. Tady je splav a vedle je přechod pro ryby, tak do kopce prostě je to. A kde je ten druhý ještě? A pak je na Bulharském skvěru. Bulhary, obec vedle Lednice, nebo kousíček od Lednice je obec Bulhary. Je tam krásný splav, je tam nádherná příroda. Můžete se tam někdy projít, pohrát. Ale i Břeclavi a teda Bulhary. Ale to furt tady je naše. Jo, Bulhary, to mě říkají, tam se chytají velký kapři. To vím, mám od svého známého, jestli teď taky. No. Tak jo, vidíte, tak se můžete v rámci zeměpisné nebo přírodovědné procházky udělat procházku okolo řeky a podívat se na rybí přechody. Představit si, že tam těma komůrkama ty ryby stoupají nebo klesají jako schodech. A představit si, že takhle přesně to dělají i lososy. Tak, prosím vás, máme před sebou asi posledních 5 minut, nebo možná ani ne. Já se vás zeptám, paní učitelka, na čas. Je 10 hodin a 2 minuty. To já vím, můžeme, ale můžeme, že třeba vás jo, třeba, abych vás neochudil o diskuzi. Jestli ještě máte čas a trpělivost se mnou. Oni se určitě chtějí na něco zeptat, protože já taky. Já vám to ještě doplním. Mě napadla teď taková zajímavost ohledně toho, jak to tak ani všichni vidíte. Mě napadla taková zajímavost ohledně toho, co jsme tu dnes slyšeli. Kdo křtil panu spisovateli tu knihu, jak se jmenoval, ten slavný rybář? Jakub Wagner. To je nejznámější, nebo jeden z nejznámějších českých rybářů a díky němu se, Aničko, sedí si dolů, díky němu se v České republice jednou za rok dělají velké rybářské závody Jakuba Wagnera a probíhají zrovna tento týden na novoměstských nádržích. Takže když budete mít cestu, je to hned pod Pálavou, je to na nádrži číslo 5, a když budete mít cestu, na každých 50 metrech stojí takové velké stany, kde mají rybáři své týmy, kam si zapisují, co všechno chytnou a jezdí tam i lidi z celé
celého světa jezdí tam, tím, že tam byli i dokonce i z Austrálie rybáři. Takže je to opravdu velký rybářský závod a probíhá zrovna tady u nás na Jižní Moravě. A je tam i hrozně drahé vstupné, nebo ne vstupné, ale startovné. Takže kdo se chce, já nechci si to úplně vymýšlet, ale mám tam kamaráda, můžu vám to zjistit, kolik se musí zaplatit za to, že se vlastně chcete vůbec toho závodu zúčastnit. No určitě to bude víc než tisíc. Ale oni možná někde v blízkosti děcka už byli koupat se v tom akva parku. Akvalen Moravia. A to je tam blízko, jak říká paní učitelka. Akvalent je na jedné nádrži. Jsou tam tři ty nádrže. Jedna je jsme pod ta pětka. Všichni víte, ano, berte teď Pálavu, velký výraz. Jedna nádrž, tam je akvalent. Potom je druhá nádrž, kde je zatopený Mušov, vesnice Mušov. A potom ano, tam je kostelík, který čouhá z vody. A potom je třetí nádrž a tam právě probíhají ty závody kolem celé té nádrže, protože je největší. A přesně k této nádrži my pojedeme na školní výlet, protože u této nádrže my máme ten náš kemp. Tak já vám ho potom ukážu, jo? Kempy. Ano, tady. Můžeš se zeptat? Tak jo? Takže když budete chtít, tento týden tam ty závody probíhají, až myslím do soboty. Když budete chtít zítra třeba po škole nebo dneska, tak se tam můžete podívat. Přesně tak, to je dobrá připomínka. Já taky Jakuba sleduju na Facebooku, takže on tam dává nejrůznější aktuality a videa z těch závodů. Jmenují se Stairs to Hell. To až ani nechtějte vědět, co to znamená v překladu. Ale chytají se tam obrovský kapři. Tak jo, takže on tady přilákal právě s týmy z celého světa, právě, že to je světový šampionát dlouhou kapru. Mě teda zajímá. Na Jižní Moravě. Jak to ano? Je, když je takový tady, jak paní učitelka říkala, závody, ta ryba se chytí. A co s ňou? Ona se zase pustí? Jo, určitě. Tady na těch závodech, jo. Když jsou nějaký vesnický rybářský závody, tak tam se ta ryba, když tam účastníci tak chcou, tak si můžou vzít. No, dobře, ale, takže tam no, se pouštíš. A jak je to dál? Já nevím, jestli to víte, já to vždycky zapomenu. Jak velká ryba, do jaké velikosti se ta ryba musí pustit do té vody? Jak je to podle toho zákona? Ty to víš? Ty to víš? Myslím, že do 500. 500 čeho? Metrů. Ty to víš? Já myslím, že ne. To je teda odhad. Viděli jste 20-metrovýho kapra někdy? Ne. Jakákoliv ryba? Do 40 cm většinou se musí ta ryba pustit zpátky, potom se může vzít. Ale je potom ještě většinou, už teďka je zaváděná i takzvaná horní míra. To znamená, že kapr nejenom malý se musí pustit, ale i ten velký. Třeba kapr nad 70 cm větší, tak se musí pustit. Proč? No protože tady ten kapr, za prvé je to rybářská trofej, kterou každý rybář má rád se s ní vyfotit. Za další, aby v té vodě plavali velcí kapři, protože to zvyšuje prosperitu jakože té vody. A za další, víte, jak je takový kapr starý? Kolik se může dožít kapr let? 100 let? Ne. 20? Trošku víc? 30? Trošku víc? 50? Trošku míň? 40. Jo, přesně tak. Já jsem se teda kapra žádnýho ještě neptal, kolik mu je let, jo, ale píšou v knížkách, že až 40 let. Takže si vemte, že chytnete kapra, kapřího dědečka, který může být daleko starší než vy. Takže tady tomu kapřímu dědečkovi dáte pusu, pohladíte ho po hřbetu a pustíte ho zpátky, že jo. Ne. Přesně tak. To nevadí, když to bude kapří kluk, tak to nevadí vůbec. A pustíte ho zpátky, protože kapr se může opravdu dožít až 40 let. Je to dlouhověká ryba. Tak, další nějaká otázka, která vás napadla. Že u různých druhů můžou být různé věky. Je to tak. Další dlouhověké ryby jsou třeba sumec i ta štika. U štíky se říká až 50 let. A některé rybičky tak se dožívají třeba jenom 5-6 let.
Víte, který tvor žije jenom jeden den? Jo, komár. Když ho plácnete v noci, když vás otravuje, tak nežije dlouho. Ale je to taky hmyz. Ne. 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 Je to na písmenko J. Je to na písmenko J. Je pice, výborně, potlesk asi pro paní učitelku. Pakomár taky asi nežije dlouho, no. Taky? Taky? To já nevím, asi jo. Asi jo. No. Nejmenší ryba. No, já nevím, jak nejmenší. Ale já vám řeknu, jakou jsem chytil nejmenší rybu, jo. A to s oblibou říkám tady tu historku. Když jsem byl menší, asi jako jak jsem dělal akvárium s takovými akvarijními rybičkami. A jednou mě napadlo navázat úplně nejmenší háček, co jsem našel v krabičce, a napíchnout patentku. To je taková malinký červíček, kterými se jako krmí ty akvarijní rybičky. Ponořil jsem to do toho akvárka a normálně ta ryba, já jsem to sledoval v televizi, normálně zabrala. Tak jsem zasekl, ta ryba začala kroužit, schovala se za pařez, teď do rostlinek byla, teď já jsem tak zdolával, koukám na to v televizi. Nakonec jsem vytáhl asi takhle malinkou akvarijní rybičku. Já už nevím, co to bylo. Myslím, že nějaký kančík se tomu říkalo, myslím. Ale neřeknu vám jako zoologický název, ale vím, že to byla nejmenší ryba. Potom jsem ji odháčkoval, pustil zpátky a měl jsem dobrý pocit. Jednou mi taky jedna mamka umyla krycí sklíčko, když jsem byl, myslím, na nějakém táboře, umyla mi krycí sklíčko u akvárka okenou. Protože má ráda pořádek, zdalo se jí špinavý. A jestli víte, že ty kapičky, ty bublinky, jak tam jdou v akvárku, tak potom padají zpátky, že jo, kondenzul nebo sláží se na tom sklíčku, padají zpátky. A ona to tou okenou pořádně neuměla, zůstala tam kus okeny, a když jsem přijel, tak ty rybičky byly vzhůru bříškama. No. Takže další zážitek s akváriem, ano? Největší ryba. To jsem chytil takovýhleho kapra, 92 cm. Za to by se nemuseli stydit ani ti závodníci na tom Starsters to Hell. A že moje babička má menší rybu a jiné špala. Je to, může to být, no. Ano? Jaká nejdelší ryba může vypadat? Nejdelší ryba, těžko říct. U nás je nejdelší ryba sumec, může mít až 2,5 metru. To znamená, že jak tady máte tady ten sloup a tady ten sloup, já teda mám odhad všelijaký, ale myslím, že to je tak 2,5. Možná je to víc. to je víc. Ale ten sumec má tlamu, že by vás skoro mohl i spolknout občas. Když dám takhle, tak asi tohle. Když dám do téhle výšky, tak asi takhle, kde mám ruku, obdělávám na země. A občas, když plavete v rybníku, tak ten sumec, když stoupá k hladině, tak pouští bubliny. Tak když budete plavat v rybníku a okolo vás budou najednou bubliny, a něco se vám slizkýho ještě otře o nohu, tak to je přesně sumec. To je pak na infarkt. Ne. My jsme jednou byli na takové lodi a ona plavala na takovém. Ona byla na takovém rybníku a tam z vody šly takové bubliny. Tak to je ono. To by mohlo být sumec. Tak, prosím vás, dáme si ještě nějakou otázku. Já jsem jednou chrápl na ježka, jako pod vodu. To bylo asi v moři. Ale já jsem dobře, že jsi mi to připomněl. To připomnělo vtip. Jestli víte, proč ryby plavou jenom ve slaný a ve sladký vodě? Protože v té opepřené by kýchaly. Jednou na besedě někdo řekl, já jsem si to takhle zapamatoval, no. A ještě vám řeknu, ano? Že která ryba je nejvzácnější? Nejvzácnější ryba je ta, na kterou nejvíc čekáte jako rybáři. Pro mě největší, nejvzácnější ryba byla ta, na kterou jsem čekal celý týden u vody. Pak jsem chytil rybu celý týden u vody. A to
To jsem tam i spál dokonce. Pak jsem chytil kapra a i když to byl kapr takový střední velikosti, tak pro mě byla nejvzácnější v tu chvíli. Tak a já, ano? Já zeptám, mě by zajímalo ty knihy, které vy pokřtíte, jestli si je necháváte, nebo jestli je opravdu někomu dáváte, prodáváte, či věnujete? Zajímavá otázka. Já si myslím, že se vždycky někde ztratili. Co si schovávám, tak jsou ty špunty od toho šampaňského, to, na to si vždycky napíšu datum. A ty tam, myslím, dva mám schovaný a jinak ty knížky se pak někde ztratí, většinou si někdo koupí na besedě, takže to, takže... Takže máte možnost se trefit třeba zrovna i do té pokřtě? Přesně tak. Takže pan spisovatel vlastně neví, která to je? Tak prosím vás, já bych se teď asi rozloučil, protože hodina se naplnila. Řekl bych vám poslední věc, pokud někdo byste měl zájem o knížky o kapříku Metlíkovi, Štice, Majdalence a tak dále, tak si je můžete půjčit tady v knihovně u paní Létalové, nebo si je můžete koupit v knihkupectvích, nebo si je můžete koupit i tady u mě, pokud někdo by měl 300, tak tam dostanete i věnování, ale to záleží na tom, jestli vám rodiče třeba to svolili nebo ne. Každopádně možnost tady je. A kdyby náhodou, tak si na internetu jste zběhlí v počítačích, tak si je tam můžete určitě někde z rodiči najít a objednat. Držím vám palce v tom psaní, protože jsem tady zjistil, že máte za úkol psat o vodě, tak ať napíšete nějakou povídku, příběh, cokoliv, tak vám držím palce. Doufám, že vás to někoho a většinu bude bavit, třeba v tom najdete nějakou vášeň. A na závěr bych řekl vtip, který rád říkám na úplný konec svých besed. Plave kapr v medu a říká: hustý. Takže já moc děkuji za pozvání. Bylo tady dneska s vámi mě moc příjemně a mějte se moc krásně. A teď se z vás doma můžou, nebo ve škole stát spisovatelé, protože byste třeba slyšeli dneska o rybách, jak žijí ve vodě, a paní učitelka vám tak trošku napoví. Zkusíte si něco vymyslet a třeba něco napsat a přinesete nám to sem do knihovny. Takže to je začátek toho spisovatelství. Ano, přesně tak. Takže děkujeme, jsme rádi, že jste přišli, že se vám to líbilo. A počkat. To nejdůležitější věc je ta, že já jsem pro každého z vás připravila záložku, kde je knihovna otevřená a vidíte i fotku pana Opatřila a z druhé strany jsme dali knížky, které tady u nás máme a které si můžete půjčit. Já napočítám, kolik lístečků celkem máte dětí i doma? 28. Takže 27 nás mám. Dobře, takže já to dám paní učitelce a ona vám to ve škole rozdá. Ale já si nemám tady někde na této straně, aby se dobrý. Secret.